ta evidence obyvatel je proto klíčová. To nemůže být prostě vláda. Takže ty body, když ho shrnu takhle na stůl, tak jsou všechny jako proti tomu poplatku. To už máme všechno za sebou, proto se to zrušilo. Prostě se neděje nic, mají taková, myslím, že to je bylo správně, spíš opak hyperboly. Paraboly. Poslouchej rozhovory s vizí, rozhovory s vizí, rozhovory s vizí. Poslouchej rozhovory s vizí. Ahoj, já jsem Pavel Kalián a tohle je druhý díl podcastu Rozhovory s vizí. Dnes jsou tu se mnou dva hosté, Jaroslav Pilař a Jiří Nedvěd. Ahoj kluci. Ahoj. Tak, Jirko, ty jsi tu se mnou byl i v prvním díle, Jarda ne, takže na úvod bych divákům představil i Jardu Pilaře. Vím teda, Jardo, že jsi spoluautor projektu Pod ochranou města. Byl jsi i ve výboru Pro mapování a eliminaci sociálně negativních jevů. Ano, přesně tak. Tak jo, dneska jsem si pro vás připravil téma odpady a platby za ně. A vím, že vaše strana Vize to docela řeší a vím, že se proti tomu dost ohrazujete. Já bych to chtěl dneska dopodrobna s vámi rozebrat, vysvětlit hlavně, co je teda špatně a rovnou teda začneme. Proč teda stop poplatkům za odpady? Já asi teda začnu. Těch důvodů je samozřejmě víc, když to vezmeme jako úplně asi ten základní, tak spousta lidí si neuvědomuje jednu zásadní věc, a to je to, že vlastně jsme někdy ty poplatky vlastně nepřestali platit. V době, kdy vlastně se rušil poplatek za odpad, tenkrát ho rušil vlastně Sdružení Mosteče a Mostu, tak současně s tím se zvedla daň z nemovitosti. Takže ty lidi celou tu dobu, i když se tvrdilo, jak máme jakoby poplatky zdarma, tak celou tu dobu akorát platili ty peníze do jiné kasičky, jo? Tak. Takže v tomhletom vlastně se vůbec nic nezměnilo. A já jako laik to mám chápat teda tak, že dřív jsem ty peníze odezdával teda do jiné kasičky a teď se to teda zdražilo, nebo jak? To je právě ta nespravedlnost, o které my mluvíme, protože vlastně dobře, řekněme teda, že celou dobu je poplatek vlastně za odpad placený. A ve chvíli, kdy teď vlastně vedení města znovu zavedla ten poplatek, tak by logicky měli snížit tu daň z nemovitosti, ale to se nestalo. A proto my říkáme, dobře, platíme to teda vlastně teď dvakrát, protože to platíme v rámci té daně z nemovitosti, která se zvýšila, a teď ještě nově teda v poplatku za odpad. No a to je ta nespravedlnost. A ta ekonomika, nebo ten ekonomický dopad, ten faktor toho není to, že to šlo nahoru? Ta cena všeho stoupá? A město má méně peněz, nebo jak to? Tak to bylo jedním z důvodů. A té argumentace bylo, že ten odpad a ukládání toho odpadu je dražší. Abych tady jenom upřesnil na začátek. Dražší. Já bych tady jenom upřesnil na začátek, že to není jako poplatek za odvoz odpadu. Nepředstavujte si, že jako vybereme peníze na jako naftu do těch odpadových vozů. Ten poplatek má svůj cíl. Ten je v tom zákoně 241/2020 zákon o odpadech. Ten cíl je jasně stanovený, to je 60. On je postupný, jo, ale je to asi na konci toho cíle musí být 65% komunálního odpadu, který se dneska ukládá na skládku, tak musí být v biovém hospodářství. To znamená, že jim jako vracíme životnost. Dobře, to je... Odpadu, dneska vyhodím, a když jim chci vrátit životnost, tak ho zrecykluju. Tomu rozumím. Mám životnost, třetí, čtvrtou a pak... Jasně, ale... Tomu je vlastně ten poplatek určený, a to se ještě k tomu se dostaneme. Spíš mě zajímá, protože já osobně... Jasně, já se chci na to podívat okem člověka, který tomu vůbec nerozumí a půjde a zaplatí 800 kolik? 840 korun. Poplatek může být až 1800. Ano. Pokud je to tak, že teda dřív se to platilo, ale platilo se to do jiné kasičky, teď se to teda má platit zase do jiné kasičky, ale měla se snížit ta daň, která se nesnížila,
Tak pojďme teda říct, jestli ty odpady jsou teda dražší, nebo město má méně peněz. Ne, tak náklady na ten odpadový hospodářství. Jo. Ten poplatek se taky jmenuje jako poplatek za systém odpadového hospodářství. Je to celý odpadové hospodářství. A to se samozřejmě zdražilo stejně, jako se zdražilo peš. Takže to není rozpočtem nějakým, nebo... No takhle, ono se to zdražilo zhruba dvojnásobně, oproti době, kdy byl ten poplatek jakože zadarmo, nebyl to smysl se. Jasně, kasičky. Nicméně, sice se nám ta služba zdražila, to je sice pravda, to nám vedení samozřejmě takovým způsobem argumentovalo, ale už trošku zapomněli dodat tu druhou část. A to je to, že se nám trojnásobně zvedl rozpočet města. Jo, takže příjmy města jsou trojnásobný. Máme nějaký číslo konkrétní? 3 miliardy. Takhle teďka máme výdaje 3 miliardy, příjmy máme asi něco nižší. Já myslím, že příjmy jsou na 3 miliardy. Chápu to správně, že jsme bohatý město, můžu to takhle nazvat? Ale Nebo jako jsme město, který strádá? Ne? My strádáme, ale strádáme. Jsme bohatý město, určitě máme peníze na to, abychom nemuseli od občanů města vybírat poplatek 840 korun. A jako vybrat 30 milionů. Nebo Moment, jak 30 milionů? Tak na poslední zastupitelstvu se říkalo, že tak se vybralo. Kolik máme obyvatel? 60? Kolik? 61 200. No, nevychází. To nesedí, ne? Trošku, jakože procentuálně z hlavy už jenom 60 něco tisíc lidí krát 840. Já jsem to otvíral na zastupku, když jsme u těch číslech, tak si trošku ještě pamatuju, jak říkal Jarda Pilař, nějakých vlastně 30 milionů zhruba jsme vybrali a dělá to zhruba 60% toho, co by se teoreticky dalo vybrat v rámci celého mostu. Ale v této skupině, takže to, co je další důležitá věc, strašně 40% lidí prostě neplatí. Jo, jsou tam samozřejmě skupiny, jako jsou důchodci, jsou tam skupiny. Ty jsou osvobozený, nebo že si to zmiňujete? Jo. Jsou tam ale skupiny, které prostě platit nebudou. My jsme na to upozorňovali. A právě proto se tenkrát zavedla ta daň z nemovitosti, zvýšila ta daň z nemovitosti, protože přesně díky té daně z nemovitosti se tohleto dalo eliminovat. No, takže ona ta myšlenka byla tenkrát dobrá. Vybralo se ve finále i víc peněz, protože před daň nemovitosti to platili všichni. A jak říkám, nic se jako nedalo zadarmo. No a ještě tam je jedna část, která je neméně důležitá. To je ta část rozpočtová, to znamená, my dostáváme ty peníze z rozpočtového určení daní. Na krásným příkladu to můžu jako nasvítit, protože součástí rozpočtového určení daní ještě dneska jsou cizinci třeba. A v Mostě řekněme, že je několik tisíc cizinců, kteří tady nemají trvalý pobyt a vyhláška říká, že platí každý, kdo má trvalý pobyt. To znamená pobyt. To znamená, cizinci neplatí. Dobře. Ale v rozpočtu na ně ty peníze dostaneme od toho státu. Cizince. To znamená právě na tyhle služby. Ale to pozor, já ti ještě doplním, to nejsou jenom cizinci. Jo. Tady v Mostě máme strašně moc obyvatel typu nájemního bydlení a tyhle ty lidi povětšinou, protože to nepotřebují, si nedávají ten trvalý pobyt sem do Mostu. A to je obrovské množství lidí, který není nikde zmapovaný. A v těch 40% tohle to vůbec není. A my samozřejmě jsme si dělali v některých barácích jako zhruba přehled, kolik je tam takových lidí bez trvalého pobytu a bylo to fakt jako velký číslo. A my jsme to nedělali kvůli opravdu. Kvůli tomu ne. My když jsme dělali ten projekt pod ochranou města, tak jsme zjistili, že v evidenci obyvatel je obrovský bordel. Tam prostě tam je napočítáno tolik lidí, nebo jsou tam napočítáni lidi, kteří se v tom Mostě točí, ten trvalý pobyt jim tady zůstal, je nic netlačí k tomu, aby si to změnili. Jasně. A zároveň tady bydlí lidi, kteří se sem nastěhovali a nic je netlačí k tomu, naopak třeba vlastníci bytu, jako jim nechtějí dávat, jako umožní trvalý pobyt, přestože na to nemají jako žádnou. Dokážete mi teď, nebo spíš divákům, aby to úplně pochopili, říct jasný příklad té metafory, že to platí dvakrát? Nějaký z běžného života? Aby se to líp pochopilo? Polovina lidí, ta, která zaplatila za ten poplatek, to zaplatila po druhý, protože poprvé to zaplatila v daní z nemovitosti a po druhý to zaplatila v tom poplatku.
Jo, ale jak říkám, to platí jenom půlka. Jo, ta druhá půlka prostě si to zaplatila v té daní z nemovitosti, ale ten navíc 840 korun ty prostě neplatí. A není šance, zase samozřejmě byly nějaké debaty o tom, jo, že se to bude vymáhat. To už máme všechno za sebou, proto se to zrušilo. Jo, ono se to samozřejmě tenkrát jako prezentovalo jako populistický nějaký populistický nástroj k volbám, ale ten primární důvod byl fakt kvůli tomu, že se nedařilo z těch lidí dostat ty peníze a v tu chvíli to bylo strašně nespravedlivý. A teď je to znovu nespravedlivý. To je nespravedlivý. Jasně. Dráždí mě ten populismus. Já jsem právě si dokázal představit tu paní, která jde vymíst ten koš před barákem, kde bydlí celý život a vyhodí ty odpadky, zaplatí to a pak vedle ní přijde někdo, který ani neví, že takovej poplatek je a vyhodí si tam stejně odpadky. To byl ten, čeho si mi stoupil, že co jsem chtěl jako pojmenovat, to si mi stoupil s tím, že ta evidence obyvatel je proto klíčová. Tam nemůže být prostě bordel. Pokud tam bude bordel, jo, tak se nikdy to nebude spravedlivý. Vždycky to bude nespravedlivý. Protože dneska máme na place jednoho domu paní, jak ty říkáš, která prostě zaplatí 840, protože tam je celý život trvá hláčinu. A vedle ní je byt, kde bydlí 5, 6, 7, 10 lidí, kteří jsou jako nájemníci. Ten odpad dělají úplně stejně, možná 100násobně víc, protože odhazují velké věci. A nezaplatí ani korunu. A nezaplatí to ani ten vlastník. Do toho se dneska pouštět nechci, protože to je téma. A jenom jsem chtěl... No, tam to zaplatí. Tam si nikdo nedovolí, protože ten majitel to samozřejmě na ně přesune v rámci toho nájmu. Pojďte mi ještě říct, aby jsme zase pochopili, v čem spočívá ta daň z nemovitosti a kdo ji platí, aby jsme si dokázali srovnat jenom, aby to bylo líp pochopitelný. A tak daň z nemovitosti je samostatný téma. Tam prostě daň z nemovitosti... uděláme podcast taky, protože jsou nějaké novinky a možnosti, které město nevyužívá, mohlo by využívat. Ale já nevím, na co asi jako narážíš. Jo. Je to o tom, že nebo tak asi si myslím, že bychom měli říct, proč je to vlastně výhodnější oproti tomu klasickému poplatku. Přesně tak. Ta daň z nemovitosti, tam si nikdo nedovolí nezaplatit, protože majiteli, který nezaplatí daň z nemovitosti, tak samozřejmě na něj přijde exekuce, můžete mu něco sebrat, můžete mu sebrat ten byt. Ten byt, jasně. A ten nájemník, po kterým zase vlastně chce ten majitel ten nájem, v rámci kterého je ten poplatek, tak ten si nedovolí nezaplatit ten nájem. Takže už jenom tady z toho důvodu je samozřejmě ta daň z nemovitosti mnohem líp vymahatelná, prostě zaplatí všichni. Oproti tomu poplatek za odpad, když nezaplatíte, dobře, město vám pošle nějakou poukázku, pak jakože exekuci, stojí nás to hrozně peníze. Práci, jako město, protože město si samozřejmě musí zaplatit právní služby. Jasně. Ale máte jako kde brát. D0 na účtě, tam si nesáhnete a po 6 letech ten poplatek skončí. Přesně. Propadne. Samozřejmě všichni ti neplatí těch poplatků, to vědí. No a pokud na něj tak máme za sebou. To už prostě proběhlo několikrát, jsme právě na zastupitelstvu schvalovali to, jak se vlastně jako ono se neodpouští, ale upouští se od vymáhání. A na základě tady toho potom vlastně jako vznikla ta myšlenka. Takže víme, že finanční tok máme, nejsme na tom tak, aby se potřebovali vybírat od lidí nesmyslný poplatek, ale takovouhle částku a navíc ne ještě od všech lidí. Takže ty body, když ho shrnu takhle na stůl, tak jsou všechny jako proti tomu poplatku. Tak proti se samozřejmě proti tomu se nebo proto se proti tomu stavíme. Nedává vůbec smysl ani logiku. A netvařme se, že jako poplatek, netvařme se, že to je poplatek za odvoz. A teď kolik lidí to ví takhle, že jo? Je to normálně klasická daň. Je to normálně klasická daň, je to normálně zdanění a je to malusová daň. Jak jsem říkal na začátku, je to nějaký nástroj, ta daň má být, nebo ty peníze má být nástroj pro lidi, kteří se nechtějí věnovat tomu třídění a vůbec jako způsobu odpadového hospodářství, to znamená dostat se do toho objevového hospodářství. Kdo se na tom nechce podílet, ať platí. A ten, kdo se na tom podílí, třídí, minimálně, to je jako první část třídění, jo? Ten poplatek je k tomu, aby ti politici nad tím vykonávali nějakou činnost a dostali do těch lidí tu myšlenku, že odpad už není jako za bolševika, že přijdeme do plnice, hodíme, máme plný skládky, má to prostě nějakou, má to samozřejmě nějaký problém, který musíme řešit všichni společně.
Ty peníze jsou nástroj, abychom se k tomu propracovali. A ne, abychom řekli, že to je jako, že poplatek dražší, vybereme víc a budeme vozit pořád stejně. Ne, ten cíl je tam jasně daný. Ten cíl je samozřejmě snížit ten klasický komunál a víc třídit. A ono to funguje. Ale nemusí, protože... Tak to je smutné. No. Ale počkej, Smutný, že to někde funguje. To se musí vysvětlit. Vezmeme si třeba nějakou obec, kde máte klasické rodinné domky, nebo i nějaké městské části, kde máte rodinné domky. Tam má každý svou popelnici. Ve chvíli, kdy prostě já si platím sám za svou popelnici, tak platím za každý odvoz té popelnice. A prostě oni přijedou, já zaplatím, odvezou mi popelnici. Ale vedle mám popelnici na tříděný odpad a ty jsou zdarma. Takže pro mě, pokud nechci platit za moji popelnici, tak to všechno vytřídím a nemusím vlastně platit nic. Jo? A samozřejmě vždycky budu mít nějaký drobný asi komunální odpad, tak ten mi odvezou, ale jsem schopný díky tady tomu platit za odpad minimálně. Soused na to bude kašlat, nebude třídit, tak bude prostě platit za popelnici. K tomu je ten poplatek. To dává fakt jako smysl, je to dobře vymyšlený, to je to správný poplatek. Strašně bych chtěl, aby jsme ho tady měli, aby jsme ty lidi nějakým způsobem motivovali tomu třídení, aby jsme dali tu odměnu za to, že třídí. Ale jak je to tady v Moskvě? No a kde se teda implementoval, nebo kde funguje? No ve všech městech, řeknu třeba kde nejsou sídliště. Moment, i ve velkých městech. Jo, i v Praze. Ale v městských částech. Jasně, chápu. Samozřejmě každému dochází, že to není legrace. Jo? To bychom museli mít třeba popelnice na čip. Jako ta evidence není? Ne, já to ještě dopovím, jo? A pak můžeš od těch čipek. Ten problém je v tom, že my máme kontejnery. Ano. Ty kontejnery slouží pro celý barák. Takže pokud bychom zavedli tenhle ten princip, jo, tak tam není ta osobní odpovědnost. Jo? Bude to odpovědnost celého domu. A v podstatě půlka lidí bude fakt třídit, jo, bude šetřit k tomu baráku ty peníze, ostatní na to budou kašlat. Jo. Zase tam ta spravedlnost není, proto se to nezavádí. A druhá věc je, co když sousední barák si řekne, hele, pojďme to házet k něm. Jasně, no. Takže budou chodit prostě, nebo to vozit, jo, a tak dále. A tam právě naráží, že jsou jako ty možnosti jako v Praze. Jako v Praze určitě a jinde prostě mají to takhle zpracovaný. Vlastně ten zákon byl primárně, ten poplatek, který tam byl tomu daný, byl primárně zpracovaný tady k tomu. Ale já jsem chtěl něco jiného. A ten čip ještě dopověz, to prostě to znělo zajímavě. No ne, to má, tam normálně v Praze jsou uzavřený místa. Lidi mají normální čipy od těch míst, si otvírají na čipy a chodí vyhazovat vlastně ten odpad do nějakých uzavřených prostor. Takže stejně jak mám čip od výtahu, od baráku, tak mám čip. V baráku je normálně koje, že jo, tam si pípneš a jdeš vyhodit jako. Právě protože dělají to i normálně na těch našich polopodzemkách, kde vlastně ten taky se zaměří. Právě proto, aby se nepřázoval ten odpad a vlastně odpovědný barák. A i ten výběr je snazší potom. Protože ten výběr se vybere od baráku a ten barák... A to byste si dokázali představit tady v Mostě? Jasně, ale je zatím hodně práce. A peněz možná i, nebo ne? Není to drahý? Určitě. Ta investice by byla jako velká, jako nemalý město. Problém právě je v těch městech, kde mají tohleto řešení, tak na sídlišti bydlí třeba 20% lidí, 30%. No. V Mostě máme 70% na sídlišti. Tak no jasně. Jo, jako my jsme prostě město jako jedno velké sídliště, proto je prostě pro nás ten systém strašně nevhodný. Já bych nerad, aby zapadlo, Jirka to zmínil, že jako v Mostě se neděje nic, to hyperbola. Myslím, hyperbola je správně, spíš opak hyperboly. Parabola. Ne. prostě to bylo zveličení, jo. Samozřejmě se neděje nic, děje se. Jo, třídíme. A to třídění je dneska vidět, i město je zapojený v projektu Ecocon, což je státní agentura. Jsou nějaké odměny za to? A jsou to odměny za to třídění, je zjednodušeně, jo. A samozřejmě já vidím i práci jako technických služeb a ředitele technických služeb, nechci, aby to jako zapadlo, ta práce je vidět. Technické služby jsou pro mě pořád jako společnost, která vykonává službu pro město. Pro město, jasně. A nám je partnerem jako město, u nás je to odbor životního prostředí, jo, který by měl jako nad tím vykonávat nějakou činnost, měl do lidí dostávat ty nové myšlenky a ten pokrok, že s tím odpadem musíme něco dělat. Protože uvidím na odpadovém voze třídíme a uvidím nějakou kampaň, která jako třídí je dobrý, ale je to strašně málo. Je to strašně málo, prostě ten Ecocon nás za to umí pochválit a umí nám vyplatit peníze. Takže kdybychom třídili víc,
tak dostaneme zpětně víc peněz. Já si myslím, že minulý rok to bylo třeba 10 milionů, co jsme dostali. Já se obávám a v podstatě, nebo také ty moje obavy byly naplněné a spousta lidí i v komentářích, když jsme tady to téma otevírali, tak právě napsalo, že to, že mají platit ten odpad, tak je vlastně od toho třídění naopak jako odrazuje. Tam byla zrovna paní, která říká, tak já celý život třídím poctivě. Ano. A odměnou mi za to je, že mi to tady spoplatníte, tak víte co? Vytříďte si to sami. No, když já to platím, tak si udělejte třídící linku tak, a prostě vytříďte si to sami. Jo. Ne, to se srazily ty myšlenky, že jo? Ta myšlenka toho zákona je právě k tomu, aby, a to není jenom o třídění, jo? Bavíme se o odpadech, co si jako pod tím představíme všechno, to je, i když jako naléjete volej do kanalizace. Jo? Když naleješ volej do dřezu, tak prostě ten volej někde se chytí a někdo pak na konci v té čističce musí přijet. Složitě ten volej jako dostat z té vody a odvést ho a skladovat. Takže bavíme se jako o komplexním odpadovém hospodářství a ty myšlenky a ten pokrok se tam má jako změstnat. A jim se srazily myšlenky, že řekli, ten nástroj bude k tomu vést. Ano, ten nástroj to má být, je to malusový nástroj, je to vlastně pokuta pro ty, co to nedělají, ale když se z toho stal fixní poplatek, který nám lepí nějakou imaginární díru v rozpočtu, která tam není, a tváří se, jako, že to jde na ty odpady, tak nám nic neřeší. Takže jako nad tím poplatkem je v Mostě 110 milionů. Jenom abyste to číslo, aby to diváci nebo posluchači, aby to číslo pochopili, to je 61 299 lidí, kteří jsou trvale hlášení v Mostě, krát 1800, což je maximální částka toho poplatku. Proč nemáme jako 1800? Jako si někdo set a řekl, aha, to by pro Mosťáky jako bylo moc, tak uděláme jakou částku. Jako. Jo, tak uděláme 800, to by mohli jako dát. Jo, nakonec teda 840, protože to děleno 12, by to dávalo smysl, že když bych platil za 6 měsíců, aby ty referentky na finančním odboru s tím neměli tolik práce a nedělali to na desetiny. Ale takhle vzniknul jako poplatek do 3 miliardového jako rozpočtu, vybereme, řekněme, že ambice byla 35 milionů, už to samotný, že tam bylo číslo 35 milionů. Když se dal ponížený o 20% a ještě se k tomu jako tváříme tak, že to je úspěch, že jsme vybrali 30. No pozor, to samozřejmě bylo chytře udělaný, jo, protože pro laika to může samozřejmě být prezentováno, tak to i pan primátor prezentoval na zastupitelstvu. Jsem velice rád, že se vybralo už 80% z přednastavené částky. Aha. Jasný, akorát, že ta přednastavená částka byla o 40% míň, než nebo o 35% míň, než vlastně jakoby mohla být. Takže ten potenciál jako výběr. Samozřejmě víme, že osvobozené skupiny jako tam jsou, osvobozený dneska je to na 65 let. Z druhé strany, jako proč jsme jako osvobození? To znamená, máme nějaké sociální cítění se seniorama, jo, kteří jako nemají, já ho mám taky, ale pak si říkám, jako v době nevídané inflace, 2 roky po sobě, v době energetických výkyvů, jo, kdy opravdu těm lidem jako se sáhlo do peněženek, všechny tyhle ty vlivy se sáhly do peněženek, my zavedeme poplatek, který jsme tady 13 let nepotřebovali. To je to moje sociální. Ale který jsme ještě jako platili. Jo, který ještě v daní, jako v daní. My si vysvětlili, jasně. No, ale já bych to teda hodil ještě někam trošku jinam. Já si osobně myslím, že je ten poplatek celkově špatný. Pokud samozřejmě se nebavíme o tom, že mi nějakým způsobem reguluje ten odpad nebo to třídění, jo, že napomáhá tomu, že budu třídit, tak jinak já vlastně nevidím důvod, proč zrovna odpad by měl být nějak extra placený. Jo, když si vezmu údržbu silnic, údržbu zeleně, já nevím, co všechno, jo, prostě osvětlení. Jo, to jsou všechno služby, které město prostě dělá. A to jsou všechno služby, za které si ty občané platí z daní. Takže ten celý základ, nebo to celé fungování toho systému je na tom, že prostě od lidí se vyberou daně a z těch daní se potom prostě platí tyhle ty služby. A pak najednou někdo přišel a řekl, a za odpad dáme ale ještě něco navíc. Ne, my jsme to pojmenovali předtím. To je, kdyby to bylo, že pojďme dát do pokroku, pojďme s tím odpadem začít něco opravdu reálně dělat, ať se nám nehromadí jako v Lipínově nebo na Celiu, jako je už nějaká kvota, že jo? Že Pro mě to pořád není důvod. Prostě
My ty daně máme i na to, aby jsme modernizovali, ať už městskou hromadnou dopravu, ať už jakoby cokoliv jiného, aby jsme modernizovali veřejné osvětlení. Na to tam ty daně máme. A ty poplatky mají sloužit jenom kvůli tomu, nebo jenom na to, aby nějakým způsobem vyrovnávali ty platby vůči těm lidem, kteří tu službu nevyužívají. To jen ještě dovysvětlím. Třeba právě, proč máme jízdní v MHD, když je to taky jenom služba. A jo, takže by se to dalo čistě teoreticky přirovnat. No ale tam to není takhle, že jo. Ano, MHD, všichni z daní platíme MHD, protože je to samozřejmě velká částka. Ale ty lidi, kteří ho využívají, platí ještě jako něco navíc. Ale ten odpad využívají všichni. Kdyby ho využívalo fakt jenom pár lidí, jo, dobře, tak je to spoplatněný, protože ty ostatní ho nevyužívají. Jo, jako proč zrovna odpad, jo? A odpověď na to je, když ho přece platí všude. To je nejčastější odpověď? Já si myslím, že jo. Tak ono ani jako není. Ona nemá ve finále jako... Já si myslím, že dost lidí hlavně ani vůbec neví, co se za tím vším skrývá. A je fajn, že jsme to dneska takhle rozklíčovali, protože stejně nadpoloviční většina to prostě zaplatí a nebude tam vidět tyhle ty nedostatky velký. Je potřeba to si myslím. Já bych to zaplatil taky. Kdybych bydlel... Teď jsem to chtěl říct? Já jsem zaplatil. Za celou rodinu. Ale on je občas v odporu. Já jsem, jasně, já bych to zaplatil taky. Kdybych bydlel někde v Plzni, tak mě to vlastně vůbec netrápí, ani politika mě jako vůbec netrápí, ani netrápí. Ale jako musíme si uvědomit, že jako bydlíme v městě s nejnižší kvalitou bydlení. Jo? Dlouhodobě patříme mezi posledních 10 měst podle nějakého žebříčku, který můžeme jako rozbourat na nějakých datech, ale jestli se chceme srovnávat jako s ostatníma, tak si fair musíme říct, že ta kvalita bydlení tady prostě není tak kvalitní, jako je v ostatních. Už jenom bude výsledný. Už jenom kvůli tomu, že máme 8 vyloučených lokalit. Takže až nebudeme mít 8 nebo 9 vyloučených lokalit, primárně budeme řešit vyloučené lokality, což s tím souvisí. Jo. To souvisí třeba s tím jako bordelem v té evidenci. Protože já jsem vlastně tady na to přišel ve chvíli, kdy jsme řešili s Jirkou a... Ani tak nebudu chtít poplatek za odpad. Pokud budu chtít... To neříkám, já říkám, že bych to zaplatil. No, ne. Nebudeš ho platit tak, protože jsem si občan. Nebudeš ho platit. Nejsem občan odporu, ale i tak prostě poplatek za odpad poplatek za odpad je prostě po všech stránkách jako nesmysl. A pokud si řekneme, ano, potřebujeme prostě víc peněz, chceme mít prostě hezčí chodníky, chceme mít lepší odpadový svozy, lepší odpadový vozy, tak OK, pojďme vybírat víc peněz, ale pojďme to vybírat spravedlivě. Takže pojďme zvednout daň z nemovitosti. Rozhodně ne poplatkem, jo, aby půlka lidí tady platila za ostatní a jako druhá půlka se vezme. Tak jo, kluci, já díky za účast a uvidíme se určitě u dalšího podcastu, 3. To nevím, jestli se uvidím teda s obouma dvouma, ale určitě se ještě uvidíme. Taky ještě nevím, jaký bude téma. Určitě se ještě uvidíme. Tak díky. Díky taky. Ahoj. Poslouchej rozhovory z vizí, rozhovory z vizí, rozhovory z vizí. Poslouchej rozhovory z vizí.